ráno a vítejte u našeho dalšího videa. My právě sjíždíme tady dolů k Bowley, kde vlastně začal náš road trip. A dneska míříme do Britské Kolumbie, jedeme do Fieldu, což je sice místo, kde jsme už byli dvakrát, ale ani jednou jsme neviděli vlastně ty místa, na kterých teďka jedeme, rozmrzlý. Vždycky jsme tam byli jenom v zimě, takže ty místa byly buď pod hromadou ledu, anebo byly zavřený. Takže se tam jdeme podívat a doufáme, že to dneska bude trošku něco jiného, než to, co jsme viděli předtím. No a my jsme oficiálně v Britské Kolumbii, kde budeme trávit příští měsíc a půl. Teďka si jíždíme tady ten gigantický kopec dolů do Fieldu a budeme za asi 10 minut zastavovat na naší první zastávku. Akorát doufám, že se tam dostaneme, protože tam je prý strašně malý parkoviště. Tak doufám, že tady ty auta, které jedou všechny před náma, tam nejedou taky. Já spíš doufám, že zaparkujeme potom na Emerald Lake. No já taky. A tohle je úplně poprvé, co jsme se kdy dostali na vodopády Takaka, který jsou vlastně tady hnedka před Fieldem. A doufáme, že projedeme právě tady tu cestu před náma a nebude tam ještě tolik aut, aby jsme se tam teda dostali, ale zatím to vypadá nadějně. Jsme tady o 8:30 ráno, tak dřív jsme to nestíhali, tak snad, no, uvidíme. Vítej v Britské Kolumbii, Veru. Dík. Jo, to jsou vodopády, že? Jo. Takhle tamhle hnedka vzadu jsou, jdeme se na ně podívat. A tenhle vodopád je vysoký 380 metrů a je druhý nejvyšší v celé Kanadě. A my jsme právě v národním parku Yoho, který je hodně přehlížený, protože vlastně hned vedle je národní park Banff, což je ten nejnavštěvovanější v celé Kanadě. A pak vlastně jsme byli v Jasperu, který je taky hned vedle. A sem údajně nejezdí tolik lidí, jako do právě tam těch dvou. A tady ty vodopády jsou tak veliký, protože nahoře nad nima je pohybující se ledové svaputyk a právě on jak taje, tak to všechno stejká tímhle vodopádem dolů a právě tady do té řeky Kicking Horse River. A podívejte, jak ta voda jde z toho vodopádu tady dozadu dolů dolí. Tyjo. Až se mi z toho zamlžila čočka. To je zima, že? Na to, že je léto. 9 ráno, tyjo, jsme tady dost brzo. No hlavně takhle furt dolí, jak se ani nesvítí, tak je tady fakt kosa. To teda. Tyjo, jsem úplně zmrzlej. Tyjo, ale tohle je pecka, jak to tam úplně bublá nahoře. To je nádherný, no. Pokud budete mít cestu kolem, tak se tady rozhodně zastavte, protože tohle jsou rozhodně nejkrásnější vodopády, které jsme v Kanadě zatím viděli. No my jsme právě dorazili na Emerald Lake. Je to tady teda úplně šílený. Tolikhle turistů jsme tady teda ještě nikdy nezažili. Našli jsme naštěstí místo na parkování a podívejte, tady pučou lodičky a můžete tady takhle jezdit. My jsme tady na Emerald Lake vlastně už teďka po třetí, akorát teďka to je poprvé, co ho vidíme konečně rozmrzlý a takhle nádherně tyrkysový, tyjo. My jsme to vždycky viděli jenom pod kupou ledu, sněhu a nikdy jsme to neviděli takhle. No a my si teďka obejdeme vlastně celý jezero, tak jako když jsme to obcházeli v zimě, protože v zimě jsme vlastně šli přímo přes jezero, protože bylo celý zmrzlý a pak vlastně na druhé straně tamhle jsme to vlastně obešli takovou stezkou, kterou půjdeme i teď a pak si dáme konečně kajak. Veru, líbí se ti to víc takhle, nebo jak jsme tady byli posledně? Všechno má svoje kouzlo, tyjo, ale tohle je boží, no. Je pravda, že v zimě tady jsou krásné běžkařské trasy, že? To jo, příští rok sem pojedu na běžky, ne? To určitě, no. Příští zimu. A my jsme vlastně šli takhle přímo po jezeru tady, tudy, tyjo.
A dneska tamhle vlastně vzadu půjčujou kajaky. Ty jsou na hodinu za $90, tak ještě, že máme náš vlastní, viď? To, tam se nalodíme na plážičce a pojedem. To teda. A tamhle takhle na tom poloostrůvku, tam je resort pětihvězdičkovej, kde bych se chtěl jednou nechat ubytovat, Veru. A spousta lidí říká, že tady to je nejkrásnější jezero v celé Britské Kolumbii. A jako, já jsem jich teda tady hodně zatím neviděl, ale nedivil bych se tomu. Jako podle mě tohle musí být rozhodně z nejkrásnějších jezer vůbec, co v BC je. No a my právě jdeme asi 4,5 km stezku kolem jezera a potom budeme odbočovat, protože by tam měla být stezka pod nějaký ledovec. Na který jsme se chtěli podívat, jsme tady byli posledně v zimě, ale neměli jsme běžky, takže jsme tam nemohli pěšky, tak právě teď toho využijem. Musím říct, že parkoviště tady, jsme přijeli, tak byla úplná katastrofa. Každopádně teď, když jsme takhle odešli jakoby na tu delší stranu, na tu zálenější stranu toho jezera, tak už tady prakticky nikdo není, protože jsou všichni jenom u toho rezortu, anebo na těch lodích, na těch kánojích. Teďka procházíme takovýmhle vypáleným lesem. Jsme asi v půlce cesty, máme to ještě asi 2 kilometry nebo 1,5 km. A půjdeme vlastně tady takhle pod tu skálu a doleva do údolí. To jsou výhledy, že? Ty, ta skála nad náma. To otevírá takhle ty výhledy. A tady ta skála, ty, to je nádherný, jo. To je stezka. To je jako její forest dneska. To teda. My jsme momentálně asi v půlce, máme to ještě asi kilometr, necelý kilometr a pořád nevíme, co máme očekávat, protože nikdy jsme nenašli žádný fotky. Tamhle vlastně takhle dozadu na ty kameny, tam někam jdeme. A jsme v takovémhle gigantickém údolí. Ty jo. To je místo teda, na to, že jsme od toho vůbec nic nečekali, podívejte na to. A já jsem si myslel, že tady bude ledovec, a on to je jenom sníh. Jsme zdárně v cíli, tamhle tudy jsme přišli a teďka jsme si sedli tady takhle u řeky a budeme koukat tady na ty gigantické skály. Tyjo. Tak pokračujeme dál. Jsme zpátky u jezera, po svačině a teďka ho vlastně obejdeme takhle z druhé strany, zpátky k tomu rezortu. A tamhle takhle vzadu v tom údolí, tam jsme byli. My teďka procházíme rezortem a tady vlastně jsou takhle ty chatičky hned u jezera. A podívejte na to, slunce je nejvýš a to jezero, jakou má teďka už barvu takhle odpoledne, to je nádhera. Tak my jsme skončili pro dneska všechny hajky a vyrazili jsme na loď. Nafoukli jsme si náš kajak
Vyčveru, to je pohoda. To je paráda. A podívejte na to. Takovýhle tady máme jezero prakticky celý pro sebe, protože je tak velký, že se ty lodě prostě úplně rozprostřou. Ty, tohle je úplně úžasný. To je pohoda. Já mám nožku vevnitř. A my už teďka budeme jenom takhle relaxovat, ty, víš? Jo. Dneska už nemáme v plánu vůbec nic, akorát pak někde najít místo, kde dneska přespíme. A uvaříme. A uvaříme v autě. A tady ta hora před náma, to je Emerald Peak. Tady vlastně můžete vidět, jak hodně padají laviny, jak berou sebou ty stromy. A nahoře za tím hřebenem, tam je ještě Hamilton Lake, což je jezero, na který bych se někdy chtěl podívat. A vlastně tamhle vzadu, to je přesně tam, kde jsme byli předtím. Tamhle pod tou skálou, takhle tam v tom údolí dole, tam jsme stáli. A to jezero jsme vlastně celý obešli tamhle odtud zezadu. A takhle celý kolem dokola, vlastně až zpátky k tomu lodži jsme to prošli. Právě tady máte o důvod víc, proč se vydat do Národního parku Yoho, protože tady máte tohle nádherný tyrkysový jezero. Můžete tady jít prostě na loď, na paddleboard, nebo se tady vykoupat, máte tady hajky. Je to tady fakt jako super, fakt je to tady super. V tom jezeru údajně nežije tolik ryb, protože prej je tak strašně studený, že by tady nepřežili. No a my už se pomalu vracíme zpátky tady, kde jsme začali. Skočíme do auta a pojedeme najít místo, kde budeme dneska spát. Každopádně pádlování tady na Emerald Lake je hodně, hodně dobrý. Je to asi nejhezčí jezero, na kterém jsme kdy byli takhle na kajaku. No my tady ve fieldu jsme už jednou byli a viděli jsme tady 3 medvědy právě na této cestě, tak jdeme znova zkusit štěstí. Ale myslím si, že by to byla asi velká náhoda. Tak bohužel štěstí nemáme. Já tady ještě hledám, kde budeme dneska spát. Našel jsem tady pár spotíků. Tak je pojedeme vyzkoušet. Máme to nějakých asi 20 minut. A ještě musím vařit. Ještě půjdem vařit. Tady medisové nejsou dneska. Tak jsme řekli, že neuvidíme žádný medvědy, ale máme tady jednoho přímo před náma. Podívejte na něj. No a my jsme po Medvídkovi přijeli tady nedaleko města Golden, což už je vlastně takový akční město tady v Britské Kolumbii, protože se tady hodně jezdí na raftech. Každopádně my jsme dneska zaparkovali u Kicking Horse River, což je vlastně Crownland, takže tady můžete spát úplně zadarmo, můžete tady dělat ohně, je to všem úplně jedno, můžete tady spát ale 14 dní v měsíci. My tady ale zůstáváme jenom dneska. A zítra pojedeme zase dál, což pro vás bude jiný video a každopádně vám chci ještě ukázat tady ten nádherný výhled. Tohle takhle je náš dnešní spot. Zaparkovali jsme přímo takhle u řeky. A pak tamhle takhle vzadu za mostem, tam jsou ještě další místa, akorát že jenom pro 3 nebo pro 4 auta a my už jsme se tam nevešli. Tak jsme to brdli prostě takhle hnedka sem na začátek. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo s tímhle nádherným Emerald Lake. Nádherný jezero, který jsme prostě zase navštívili. Viděli jsme medvěda, takže jsme moc spokojení. A do příštího videa, zatím čau!